Karlovarátě proběhl Mezinárodní festival outdoorových filmů. Zima se blíží, připravují se i technické služby. Bčko stolních tenistů Frenštátu prohrálo s Fulnekem. Dobrý den. Vítejte u sledování týdenního zpravodajství z Frenštátu pod Radhoštěm. Pojďte se podívat, co je nového. Ve Frenštátě pod Radhoštěm se už po 12. uskutečnil Mezinárodní festival outdoorových filmů. Promítalo se v místním kině a v nízkoprahovém klubu Kryt. Akci zahájila výstava fotografií pořízených na vrcholcích světa. Série filmových představení začala vernisáží fotografií známého horolezce a pořadatele závodu Beskydská sedmička Libora Uhra. Vysvětlil nám, že pořízení idylických záběrů většinou dost bolí. To, že člověk zastaví a sundá rukavku a jednak ztratí tempo, začne vám být zima za těch pár sekund nebo možná minutu, co člověk manipuluje s tím foťákem, tak ty prsty dokážou krásně promrznout. Panoramatické snímky pořídil Libor Uher na malý kompaktní fotoaparát a jsou složeny z několika jednotlivých záběrů. Člověk tak jenom prostě namíří rukou, zkusí něco zachytit a hodně se to potom třeba ještě spojuje nebo se to doladují ty fotky v počítači doma. Během dvou dní si filmy o cestování a dobrodružných výpravách vychutnalo 1000 diváků. Festival měl na programu celkem 38 kratších snímků a k vidění byly také 3 celovečerní filmy. Ta příprava je celoroční, takže celý rok se na tomto dělá, na tomto festivalu, aby potom 3 měsíce festival putoval v těch 40 městech těch dvou států. Festival začal 3. října v Ostravě, kde trval 13 dní bez nepřetržitě. Chodíte na festival outdoorových filmů pravidelně? Ano, jsme už tady asi po 4. Já mám teda ráda ty horolezecké filmy. Jezdím tady každý rok, takže to znám a mám rád všechny ty outdoorové aktivity, takže mě baví ty filmy. Fandové poznávání dálek se už teď mohou těšit na další akci. Na 13. a 14. února se ve Frenštátě chystá tradiční horobál a s ním spojené besedy se zajímavými cestovatelskými hosty. Otázka, která se skloňuje každý podzim ve všech pádech. Jsou silničáři připraveni na zimu? Bude dost soli a technika je v pořádku? Ptali jsme se v technických službách Frenštátu pod Radhoštěm. Počasí ve Frenštátě pod Radhoštěm je zatím podzimní. Technické služby už ale hlásí, že na zimu jsou připraveny. Máme 3 traktory, které zajišťují zimní údržbu. Máme 2 chodníkové pluhy plus sypače chodníkové. A disponujeme také Tatrou 815, která je schopná prohrnout i větší závěje a trošku složitější boční cesty. O údržbu cest a chodníků se bude starat 7 řidičů technických služeb. Tam, kde stroje nestačí, přijde na řadu ruční práce. S lopatami a nářadím bude připraveno dalších 10 pracovníků. Město letos koupilo nový teleskopický nakladač. Ten výrazně pomůže i při zimních pracích a přišel na 2 miliony korun. Minulá zima byla poměrně dobrá, co se týče sněhové nadílky, takže jsme toho štěrku posypového materiálu pošetřili, ať už to byla sůl nebo praný štěrk. Takže tento rok jsme nakupovali pouze 100 tun, tak aby ta zásoba vystačila na tu zimu. Na jednu sezonu padne na posypy kolem 400 tun štěrku. Sůl se používá jen minimálně, hlavně v centru města. V okrajových částech, jako je například Kopaná nebo Papratná, se solit téměř nebude, to kvůli zachování kvality vody ve studnách. Tady za mnou máme uložených nějakých 40 tun posypové soli, balených ve velkoobjemových vacích, no a to je sůl vlastně, která je připravená pro zimní údržbu pro tento rok. Jednu z nejsložitějších zimních situací řešili pracovníci technických služeb předloni. O Velikonocích napadlo více než 0,5 metru těžkého mokrého sněhu. Odklízení tehdy trvalo téměř 2 dny. Nová sezóna stolních tenistů Frenštátu se začíná rozbíhat. Kromě A týmu v ní nastupují další 4 týmy. Doma se představilo Bčko, které v úvodním kole podlehlo Fulneku. B tým stolních tenistů Frenštátu hostil v úvodním utkání okresního přeboru Fulnek. Po 4 hrách byl stav vyrovnaný 1-1. K následujícím singlům pak za domácí nastoupili Kocián, Juroška, Skapka a Marián Hytl. V tomto duelu hraje Kocián v černém proti Takáčovi. Poradil si s ním poměrně hladce, zvítězil 3-0 na sety a poslal Frenštátu do vedení. Jenže v dalších 2 hrách se více dařilo hostům.
Domácí Juroška hraje blíže ke kameře. Tady svedl pětisetovou bitvu s Popadičem. Pátá sada byla hodně vyrovnaná. Více sil v koncovce měl však Popadič a srovnal stav zápasu na 2-2. O výsledku utkání zřejmě rozhodly dvě další dvouhry, v nichž Frenštát nezískal ani set. Nejprve skapka u zadní strany stolu podlehl ve třech setech Bosákovi. V souboji jedniček obou týmů pak neuspěl ani Marián Hitl. Nestačil na nejlepšího hráče Fulneku Randise a prohrál 0-3. Domácí už do konce zápasu náskok hostů nedohnali a tak Bčko Frenštátu prohrálo s Fulnekem 7-11. V příštím kole jej čeká derby s frenštátským Cčkem, které naopak svůj první zápas letošní sezóny vyhrálo. To byly novinky z frenštátského týdne. Na další zpravodajství se můžete těšit opět za týden. Přeji hezký den a naviděnou.